Dobrý den, naposledy jsme se dozvěděli, že čím více poznáte svého diváka, tím lépe ho zaujmete a tím více bude vaše video efektivní. Teď budeme mluvit o formě videa. Když víme, jaký obsah chceme divákovi předat, co mu chceme říct, hledáme vhodnou formu. Těch je celá řada od produktového videa přes funny virál, až po například edukační formu, kterou mimochodem zvolila i produkční společnost The Company, když pro vás vyrobila tento obsah. Pro ty, kteří nemají představu, jak má jejich firemní video vypadat a potřebují trošku popostrčit, máme pár nápadů. Ukažte vaše výrobky a služby. Ukažte lidi, kteří ty výrobky a služby vyrábějí nebo poskytují. Zkuste vymyslet úplně nereálné, fantaskní využití vašeho výrobku či služby. Nebo zkuste formu rozhovoru, třeba s generálním ředitelem, nebo postavte před kameru člověka, který u vás ve vaší firmě vynáší odpadky. Ať řekne, jak se mu vás líbí. Zkuste humor, nebo prostě mluvit přímo k divákovi. Zkoušejte, zkoušejte, zkoušejte. Existuje nekonečné množství cest, co a jak videem komunikovat, ale jedno se nikdy neodpouští nuda. V této fázi výroby videa také mimo formy určíme, jakou má mít výsledné video kvalitu a jak má být dlouhé. Pozor, zde neplatí přímá úměra, že čím bude video delší, tím bude lepší. Právě naopak. Statistiky druhého největšího vyhledávače na světě YouTube říkají, že pokud nezaujmete během prvních 30 vteřin a nezdělíte vše, co máte na srdci maximálně do 3 minut, nemáte šanci, aby divák video zhlédl do konce. Kvalitu videa měříme podle následujícího, čili obsahu, což je nápad, námět, scénář, obrazového a zvukového zpracování, to máme kamera, střih, zvuk, režie a tak dále, herců a moderátorů, kteří ve videu vystupují, dále pak úrovně grafického zpracování, což jsou různé animace, 2D nebo 3D, potom podle použité hudby a vlastně podle všeho dohromady. Obecně platí, že velká firma, která staví na dobré image, musí točit hezká, kvalitní a zábavná videa. Malé firmě se odpustí horší kvalita obrazu, skromnější výprava nebo jednodušší grafika, ale nikdo nesmí nudit. Diváka, který se u vašeho videa nudil, jen stěží znovu přesvědčíte, aby si pustil další vaše video. Proto je dobré co? znát svého diváka, stejně jako obsah, který mu chceme předat a správně zvolit formu. Inspiraci můžete hledat kdekoliv v reálném světě kolem sebe nebo na netu. YouTube je plný obsahu a forem. Geniální nápady jsou ty jednoduché a nejlepší způsob, jak na ně přijít, je na nic nemyslet a řídit se intuicí. Sledujte nás i příště, budeme zadávat poptávku na výrobu videa.